čo? Prinesla sa Mastercard také, že by sme si to naozaj mali vyskúšať, nainštalovať a zaplatiť. Tak aplikaci Mastercard Mobile už možná znáte, možná ji máte nainstalovanou, stáhli jste si z App Store nebo z Google Play. To, co přijde nově v nové verzi, teďka v septembri, když si stáhnete aktualizaci, tak přibudou právě platby další, Masterpass, kdy budete mít adresu, dobíjení kreditu mobilních operátorů, platby faktur a tak dále. A připravujeme pilot pro HC platby, to znamená, že stejnou aplikaci, pokud váš telefon je NFCčkový a má Android verzi KitKat 4.4, tak budete moci platit i bezkontaktně. Zatím je to omezeno na pilot s jednou bankou a předpokládáme komerční spuštění začátkem příštího roku. Ako to bude potom vlastně fungovat? Tak pokud mám kartu vybrané banky, kterou ještě nechci zmiňovat, tak jednoduše si stáhnu mobilní aplikaci, zaregistruji si platební kartu této banky a přímo v té aplikaci řeknu, zažádám si o NFC. Ta funkcionalita vlastně je ověřená, že ta banka to podporuje a já v tom případě mám možnost platit nejenom dobíjet kredit mobilního operátora, platby faktury, platit na internetu nebo přímo z mobilních aplikací, ale kdekoliv přijdu a vidím bezkontaktní terminál, tak zaplatím stejnou mobilní aplikaci a telefonem. Keď si nainštalujem tuto aplikaci, můžem si tam dať rôznične karty a můžem s tým platit. Zaplatím něco viacej, jako v případě, keby som platil normálně danou kartou? Ne, tohle má ulehčit platby, nezdražovat platby, takže zaplatíte 3 eura jsou 3 eura, není to 3 eura 1 cent, to znamená, že zaplatíte konkrétní částku, tak jak byste platili fyzickou kartou. A keď se na to pozrieme z hlediska technologického, tak potrebujem teda mobilný telefon, který zatím teda funguje například cez NFC. A co ještě potrebujem? Myslím hlavně přístup na internet a ta aplikace a prevádzka toho telefonu celkově. Tak ta aplikace združuje vlastně dva druhy plateb, takzvané vzdálené platby, kdy potřebují opravdu ten internet, že komunikovat s těma daty, a pak je ten NFCčková část HCE, kdy si vždycky stáhnu 5 nebo 10 takzvaných tokenů a platím vlastně tou virtuální kartou. To znamená, v tomto případě nepotřebuju tu konektivitu k internetu. Když chci provádět bezkontaktní karty, tak ne. Pokud chci platit na internetu, tak potřebuju kontakt s internetem nebo data. Ako je to s bezpečností? To znamená, čo keď ztratím ten mobilný telefon a například má už připravené nějaké platby dopredu? Tak samozřejmě doporučujeme poprvé, když ztratíte telefon nebo platební kartu, zavolat do své banky, která vydala kartu, a kartu blokovat. Kromě toho je ta aplikace chráněna PINem, takže ten zákazník, podobně jako když ztratíte bezkontaktní kartu, tak může udělat několik transakcí podlimitních do té doby, když ji nezablokujete. Takže co nejdříve blokovat kartu, zabezpečovat si telefon, kromě aplikace ještě páskodem, nějakým čtyřmístným číslem nebo nějakým gestem. Na to, že som stratil telefon, prídem určite skôr, ako že som stratil kartu, takže to asi bude fungovať. Ako je to pri platbe v zahraničí? Môžem platiť našou kartou v zahraničí? Ano, pokud v zahraničí vidím bezkontaktní terminál a poznám ho podle těch vlnek, těch třech vln, bezkontaktní terminál, tak samozřejmě můžete platit i na těchto terminálech. Čo je budoucnost? Kam se vlastně posouváme? Bude to nějaká jedna centrální aplikace, s kterou budem vlastně platit, nebo keď se pozrieme o 5 rokov dopredu, ako my budeme vlastně platit? No, tak jestli to bude jedna jediná aplikace, tomu nevěřím. Já myslím, že těch aplikace bude spousta. My máme vlastně pro budoucnost jako název Masterpass, konvergence vlastně těch bezkontaktních plateb a z těch vzdálených plateb do jednoho, kdy združuju dopravní kartičky, lojalitní karty, platební karty v jedné aplikaci a je úplně jedno, jestli to má brand nějaké banky, kterou používám, nebo čistě Mastercard brand. Děkuji.